každý rok tady. Startovní číslo 11, Miroslav Galeska. Traktor Vektor 50, potom Miroslav Galeska. Číslo 35, Tomáš Šarf z Půlčin. Naše očekávání jsme tuto zimu zaváděli, byl problém někoho přesvědčit, aby to jel. Dneska máme 7 startujících. Větší filtry. Jak nám to přizní a přijuli, tak to těžké kuchy budeme vozit česy na střeše. Karabík jede opravnou jízdu. Nějaký turbo. Prosíme diváky, aby se zdržovali dál od pásky, nebo takové závodní monstra samo doma, to ví, jak to brzdí. Na trati Lukáš Galeska, který zahájil nejtěžší kategorii dnešního dne, tovární výroba s třetím náhonem. Na trati
taky připravili speciální trička, které se prodávají s logem Traktoriády tady pod Lyžařským vlekem v té zděné budově. Máme ještě poslední pár akčních kusů. Pozor tam při tom sjezdu. Jízda po dvou. Která ho přibrzdila. Taky bere po dvou. Upozorňuji všechny závodníky, že po skončení bude vyhlášení vítězů a máme ceny pro všechny i pro ty, co přijeli poslední. Neuvěřitelné, ale je to tak. No a upozornění pro diváky, po vyhlášení vítězů bude následovat volná zábava tady vzadu v bažině. Yeah.